Žila jedna dívka. Nebyla bohatá ani vlivná. A pak zjistila, že je těhotná a dostala strach. Tak se rozhodla dítě přenechat bohatému páru, s nímž se seznámila přes jednu agenturu. Ten pár žil ve velkém krásném domě na pobřeží. Ale tito lidé byli jiní, než se zdálo. Hanebný návrh. Nosíš v sobě moje dítě a upláchneš mi s ním jen přes moji mrtvolu. V sobotu večer na Prima Love.